O Smartu můžu říct jenom samé pozitivní věci. Jsem členem zhruba necelé 2 roky a vlastně od začátku Smartu jsem tady téměř působím. A přinošlo mi to spoustu kontaktů, známosti do podnikání a nejenom do podnikání. Nejvíc mi na tom líbí, že se tady setkávají lidi podobného názoru a podobného stylu. To znamená, nejvíc oceňuji kvalitu tím, že se chtějí někam posunovat a chtějí být den ode dne lepší. A kdo tyto vlastnosti nemá, tak většinou ve Smartu stejně dlouho nevydrží, protože zjistí, že tady jsou lidi nabití energií a pokud on tam nespadá, tak tady mezi náma dlouho není.